střelba na branku, kličkování s míčem či jízda na čtyřkolce. Tělovýchovná jednota Baník Lužice jako každý rok také letos připravila na zdejším fotbalovém hřišti dětem den plný zábavy a sportu. Bezmála 300 dětí si tak celkem na 9 stanovištích mohlo vyzkoušet zejména své sportovní dovednosti a vyřádit se při doprovodném programu. Tak jako každoročně, tak i letos tady pořádá tělovýchovná jednota Baník Lužice ve spolupráci s obcí Lužice sportovní dětský den. Sportovní dětský den jako takový, protože jsme samozřejmě vidíte v areálu fotbalového hřiště, takže je to převážně sportovní disciplíny, protože jsme na fotbale, takže to, co se týká fotbalu, to znamená střelba na branku, kličkování s míčem, je tady možnost házení míčem na brankáře. Jsou tady samozřejmě doplňkové, je tady lovení špalíku, je tady skákací panák, to jsme zjistili, že děti už dneska neví, co skákací panák je. Máme tady celkem 9 stanovišť, za které děti dostávají razítka, kdy vlastně při vstupu do areálu dostanou svoji vlastní kartičku se jménem, dostanou igelitovou kabelu s nějakou sladkostí drobností. Chod spočívá v tom, že vlastně děti obejdou těchto 9 stanovišť, na každém stanovišti dostávají razítko, po absolvování všech 9 můžou dojít k tombole, kde si vytáhnou z osudí snad hodnotnou příjemnou cenu. Tím pro ně končí první kolo. Samozřejmě není to o tom, že by museli absolvovat soutěže jenom jednou, můžou jít kolikrát chcou, pak za ně dostávají už odměny ve formě řekněme sladkostí a podobně. Mimo tyto soutěže jsou tady ještě řekněme doplňkové ukázky. Je tady na druhé straně, vidíte za mnou, ukázka vojenské techniky, je tam možnost jízda na čtyřkolce, je tady, což děti taky dneska neví, střelba ze vzduchovky. Pro nás starší je to běžná věc, pro ty mladší neví, co je vzduchovka. Účastní se děti jenom zdejší nebo i z okolních obcí? Ne, zjistili jsme, že samozřejmě základ tvoří místní děti. Potkávám tady, některé samozřejmě znám, některé ne, potkávám tady děti z Hodonína, z Mikulčí, viděl jsem tady Čejkovice, takže dá se říct nejbližší okolní obce. Sportovní areál od této chvíle ozdobí také nový strom, který společně vypěstovala rodina Mívkova, jež se velmi často a ráda účastní rozmanitých lužických aktivit a událostí. Dětský den byl tedy více než správnou příležitostí, kdy nový dub zasadit. My jsme se rozhodli dneska splnit přání kluků Mívkových a jejich rodičů, kteří vypěstovali krásný dub a požádali nás, abychom ho v Lužicích někam zasadili. Tak my dneska bychom chtěli celé rodině Mívkové poděkovat a ten strom teda tady společně zasadit a věřím, že bude dělat krásný stín a budou na něm sedět ptáčci ještě tak dlouho, aspoň jak u dubu, ze kterého je vlastně vypěstován. 9 sportovních stanovišť dětem nabídlo zábavu, ve které pak mohli pokračovat při doprovodném programu. Nechybělo chutné občerstvení a pohodová atmosféra, kterou si užili nejen děti, ale také jejich rodiče. Je to úžasné, je tady spousta stanovišť pro děti, je to krásně zorganizované, nikde se dlouho nečekalo, takže děcka byly natěšení a už vlastně tady teďka po skončení těch stanovišť vlastně jsou na těch skákacích hradech, takže super. Jo, nám se to moc líbí, chodíme každoročně, moc pěkné. Nacházíme se na dětském dnu, účastníte se ho pravidelně? Loni jsme byli poprvé. A jak se vám tady líbí? Je to dobrý, organizace dobrá, dětem se to hlavně líbí. No. Účastní se děti různých soutěží a disciplín? Ano, baví je to strašně moc. Jak se ti tady dneska líbí a co tě tady nejvíc bavilo dělat? Dneska mě to nejvíc bavilo, jak jsme kopali. Dneska se nacházíme na dětském dnu, jak se vám tady líbí? Je to dobré. Líbí se mě tady soutěže, hlavně kop do branky a slalom. A které soutěže bavily tebe? Ty samé, co jeho. Nejvíc tady nám bavilo, když jsme se dívali do těch zbraní, jak vidí vojáci. Přesně, toto jsem taky myslela. A zúčastnili jste se i nějakých soutěží, co vás ještě tady bavilo dělat? Já jo. Já už jsem vyhrála jakési pálky. A já teď jdu dělat soutěže. Dětský den má v Lužicích téměř 10letou tradici, o kterou pečují pořadatelé ve spolupráci s obcí. Tělovýchovná jednota Baník Lužice se kromě sportovních aktivit podílí také na mnohých obecních akcích a spoustu projektů organizuje ve vlastní režii. Hlavní činností Baníku je sportovní činnost, jak fotbalová, tak tenisová. Co pořádáme každoročně, je tady sběr železa, ten jsme měli třeba před 14 dněma.
Uvažujeme pro příští rok, že bychom zkusili, což tady v obci nikde není, na sled čarodějnic, udělat obdobnou disciplínu, jak vidíte dneska, menšího rozsahu samozřejmě na toto. Pořádáme sem tam nějaké výlety, sem tam brigády, pomáháme obci nebo účastníme se některých akcí, které třeba pořádá obec pro místní spolky. Je to věc, řekněme, široká. Samozřejmě převažuje sport.